Dětská fantazie nezná v dobrém slova smyslu hranice. To se projevilo i ve výtvarné soutěži nazvané Hřiště mých snů, kterou v souvislosti s rekonstrukcí Jiráskových sadů vyhlásilo město Litoměřice a nadace Proměny. Do soutěže došlo 20 prací, z nichž bylo 6 modelů. Je to do určité míry inspirující, že tam jsou určité prvky, například lanové dráhy a další, které se opakují. A my samozřejmě, pokud budeme stavět další dětské hřiště, tak se budeme snažit právě i víc těchto námětů a použít těchto prvků. Soutěž pořádalo město Litoměřice v podpoře z nadací Proměny, která přispěla na rekonstrukci Jiráskových sadů částkou 25 milionů korun. My jsme v nadaci Proměny vyhlašovali grantovou výzvu určenou pro města v České republice, která se mohou přihlásit právě do výzvy se svými projektovými záměry na obnovu městských parků. A město Litoměřice se přihlásilo s projektovým záměrem na obnovu Jiráskových sadů a tento projekt byl natolik výjimečný, že jsme se rozhodli jej podpořit. Například 10letý Tomáš Keller neváhal při realizaci zobrazení svého nápadu užít 2D a 3D prvky. Se Sloním parkem zaujali Anna Horáková, Tereza Bašusová a Alexandra Malecká. Využitím vodních prvků překvapila porotu 15letá Tereza Hejnová. Michal Kyselák zase dbal na rozdělení hřiště tak, aby odpovídalo potřebám různých skupin uživatelů. 8letá Lucie Kašovská neopomněla zařadit i prostor na krmení ptáků. Já jsem vytvořila jsem loď. Různé lavičky a prolejzačky a klouzačky, sítě a třeba bludiště a tak dále. My jsme dělali 3D model zelený park. No, třeba voliéru s papouškem, rybníček, třeba s loďkou. Ještě jsme tam vyrobili bludiště 3D. Vítězné práce je možné vidět až do konce února v minigalerii v prostorách radnice na Mírovém náměstí.